Čus, bus, tady Bertus, vítám vás u dalšího pokračování multiplayerového pokračování hry 7 Days to Die. Takže dáme si se mapičky, protože tady prdeček vidět. Tohle to mě sere. Jednu dáme sem. Vole. Takhle ne. Takhle. No, budiš. Nehodím nějaký louče. Je všecko jenom provizorium. Je to ještě stále nemám dokončený, dodělaný a nevím, jak to tady mám teda nakonec začít dělat. Jestli nechat zeď, jak je, nebo ne. Nevím. No. Počkej, tady máme nějaký vercajk. Jo, lopatu mám tady. To hodím pryč. Možná ani nevadí, že to teď tak blízko, ale jenom to u ní zpevnit. Hop. Tady moc místa není, no, ale to snad ani nevadí, člověče. Já to asi nechám takhle. Ježiš, tady budu šudlat lopatou. Tady to pěkně takhle podkopu, odkopu, odhrabu. Nevím, jestli to udělat jako to dělám, ale ještě uvidím. Bych musel o dvě řady níž, nejenom o jednu. Půjdeme až k silnici. 250. Co je? Tady nic kovovýho nevidím. Nevím, co jsem tam cvrnkal. Ježiš, já chtěl pro tu vodu do prdele. Nebo za chvíli zdechnu. Musím se podívat do nějakého baráku, jestli tam bude pár sklenic s vodou. Jsem nevzal prázdný sklenice. Taková džuzna tady a dejme s sebou nemám. Nejbližší dům. Tam není dům, to je garáž. Čoule. Hajzle. Hnusné. Lítá ti hlava. A nic nemá, to je ale zmetek. Tak co pak tu najdeme? Chladič. Jo, tamhle je ten bunkr. Počkej, do banky teď nejdu. Asi mrknu do toho bunkříku, jestli tam je voda.
tam byla voda, tak by to byla úplná paráda. Dva kabely, to si můžeme vzít. Papír můžeme vyhodit. Dobře, rozebraný. No, už mám sklenici. Jo, našli jsme vodu, paráda. Asi bych si měl sundat tu bundu, jestli jsem si ji nesundal. Jdem se napít. Jsme do syta. Jídlo, ale to si můžu vzít. Uvidíme, pak si to přeberem. Tyjo, takových prázdných sklenic k sakru. K vodě pak asi zjedu na motorce. Máme tady skovanýho upíří krev. Léky vyrábět nebudu, to je zbytečný. Bude tady nějaký návodník? Možná ne. Ježiš, tamhle zrovna. Budíš, no. Pití, paráda, budou hadry, to říkám. Fiolový kobrc, co kdyby se něco hodilo. Třeba prach. A tenhle materiál máme. Mám zájem. Nic no, slabota tady teda. Jdeme pryč. Tak, jdeme zpátky. Pití nějaký máme. Takže tady jsem udělal jednu řadu. Tohle budu potřebovat celý vybrat. Co nejdřív udělat zeď.
mužit brouzdat po městě a prohledávat objekty. No tak, nás to uděláš dolů. Nemí mířit nebo co? Tak to jsem na to zvědav. Prdele. Asfalt mohl jít s sebou, sakra. Kdybych to celý obíhal. Že máš domícháno. Počkej, chtěl jsem. Aha. Vyházíme krámy. A ty si můžu dát sobě. Tak, asfalt. Kámen. Ty vole, 37 minut, jo? Kámen, asfalt. Písku tolika potřeba není. Kam lezem? Kámen a asfalt. Tak, perfekt. Asfalt kudíme zase zpět. Ještě ho mám dost dole v dole. Takže tady to jsem si nabral. Jo, tak to musíme vyzkoušet hlavně. Wow, není to moc vysoko? Dobrý, přežili jsme. Takový krásný průchod si tu udělali, kurvědny, škaredý, zobácký. Počkej, proč mám tady tohle? Proč mám u sebe uhlí? Tak, jak to vyjde? Jo, trošku dřeva mám. Spike. Zas dělej pomalu.
Počkej, nejdřív vystup z faltu, jo, tam dej. No, dobrý, ne? Na to můžu hezky ťapat. Níž ani snad moc nepůjdou. Ty plazivci teda. Akorát nevím dvě řady, jestli to bude dostatečný. Tam pak dám klasický spajky. Nějak jak budeš robit ten hard disk, tak maniak tam měl nahraný videa s tuším Metro 2033 a z Mafie, co hrál ještě ten den. No takže pech. Stalo se stalo, hlavně že počítač funguje. Když se postala počítač, tak jsem v pytli a nemohl bych tohleto ani hrát. By bylo to jak dlouho v opravě. Asi udělám na tři řady. Ještě jednu řadu, pěkně. Je tu někdo? Není. Ještě jeden řádek. Co tu chceš, ty čůzo? Co mi lezeš do mýho krásného příkopa? Ještě to nemám hotový, ty kravko. Blbá. Oh. A ještě k tomu smrdí. Smrdutá vagína. Pardon. No tak když už jsou na to i reklamy na ty jejich vagíny, no tak to už asi by nemělo ničemu vadit. Koukej, co dělám, hele. Tady si udělám na tři řady, ještě to rozšiřuju a udělám si tady tři řady spajku. Někoho slyším. Koho to slyším, kde je? Těhle těch? A pak i ty klasický. Co je nahoře? Tady dám asfalt a navrch dám ty spajky a ty jsou zároveň se spodkem ty zdi. To se musí opravit a zgenerálkovat. Původně jsem myslel, že ji dám dál, ale nakonec jsem se rozhodl, že ji dávat dál nebudu a dělám to tady takhle.
Dvoreček je velký dost, tam to pak zase budu muset zlikvidovat. A pak musím udělat tunel. Doufám, že to stihnu dřív, než bude 15. Haha. By byla prdel, kdyby za týden vyšlo. Ale možný je všechno. Jo, tam u plotu si vlastně, jak je ten zelený kruh, dělám zahrádku. Když já a zahradničit, a to asi ne, to asi neklapne. Hezky se to umí smíchat, splynout. Ale blbý, že zůstávají tyhle ty hnusný hrany. Budu muset pro novou lopatu, až budu dělat další výkop. Drž zobák, vole! No, teď teda moc neudělám. Zdálo se mi, že slyším krky, ale to byly asi jenom halušky. Tak, už jsou nějaký hotový, paráda. Perfektní. Tamhle vedle silnice rozpálen. Level 30, no, hezky. No, dobré, dobré. Takhle by to mohlo být. Pepa asi spí, anebo kouká na videa. Zkusím pak napsat, jestli jde na chvíli sem nebo ne. To se to hezky asfaltuje. Ani nepotřebuji válec, ale potřebuji tohle spravit. Je, on nejde zabetonovat hajzl. Mrcho hnusná! A seš pryč. Tak. A mám za to, že doma někde mám hafo. Nějakýho dřeva. Paráda. Tady to by bylo. Je tady místo na zahrádku vlastně není. Haha. Haha, haha. Haha, haha. Ani nevím, kolik máme. Cementu, písku, nevím, nic. Jo, a tohle to teda, jak já to tady spiknikuju. Mám sekiru. Nemám. Jak daleko je ta voda?
Jo, tamhle i v bazénu voda. Že nemusím až tamhle. Můžu do bazénu a je to vyřízený. Tak. Moment. Kudy se tam dostanu nejlíp? Takže jdeme pro dříví a naděláme. Co ty tady? Jak se zastavil? Kdo tě zval? Hajzle. Jste mi to potloukli, vy šmejdi. Muset ty díry zabetonovat. Si tady chodí, jak kdyby jim to tady patřilo, kurvy. Jedný, mizerný. Takže co vezmem? Potřebuji hafo dříví. Kam on mě ho dal? Tak tady, tady nějaký má. Jenom 33. Moment. Cement. Nemám. Mám. Čili teď si pro pití nejdu. Tohle dám taky pryč. Tohle dám taky pryč. Vemu si cement. A kam já dal ty framey, nebo že bych všechny spotřeboval. Já jsem je tuším všechny spotřeboval, vidíš to. Jistě. Jo, tady nějaký jsou, paráda. Můžeš pokračovat. Kudy, tudy, tady, tudy. Ťapi, ťapi, ťap. Moment, chtěl jsem zadělat ty díry. Takže tady to zaděláme. Co je? Asi vadí motorka. Jak se odrazila. Jo, moment, teď to je jenom provizorně tady. Já pak nechci, aby lezli sem. Ale i tak jim to můžu zadělat, že? Proč jim to zjednodušovat? Do prdele, zase nemám dřevo! Ne, ty vole. Odvezou. Hop, hop, hop. Jo, tady je hafo dřevíčka, výborně. Plním lékárny, tak. Mix crafting 63 level. A my jdeme... My nejdeme dolů. Děláme hop. Tak. Hop. Zase potřebuji tuhle drť. Nevadí. Já to tady nechám jako takovou malou překážku. A je to.
Tyjo, to budu dělat ještě příští 100 let. Rodentovačku teda, no. Kdyby šla převíst z jednoho účtu na druhé, to by byla paráda. Aha, dobrý vtip teda. Tyhle blbý vtipy si nech pro někoho jinýho. A my chceme... Máme akorát tohle. Co děláš? Tak. Pec nám spadla, pec nám spadla, to pak nám jí opíchá. Spajky dělám, nejsem doma. Kašlu na to zvysoka, ty vole, co to zase mají za pičoviny. 33. Máme dělat 40. Trošku dřeva zbylo, ale teda to je nekonečný. To je nekonečný. Konstrukce level 57, paráda, krásně to stoupá. Tyhle ty skoro rozbitý můžu dorazit, koukám. Tak. Děláme z nich místo nich čerstvý betonek. Tak. Co ty, šeredo? Takže taky na půl rozbitej. Tak, opícháme, co máme. Thank you.
pár stromečků, už docela vyrostly. Nevím teda, jestli na max. Jo, paráda. To já z toho usnu, než to spadne. Padá. Vodně. Level 33, 59 skill. Vždycky to naskakuje. Au, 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 au. Ty vole, dobrý, nekrvácím. To teda čumím. Raz, dva, tři, ještě jeden. Pojď. Tohle to vyberá. Asfaltovat taky. A co s touhle hnusnou trávou? Likvidovat. Tak. Jo, ty myslíš, že ty pak půjdou pryč a udělám to, jako to je tady. Akorát to pak ještě z vycementuju a z ocelím a bude to paráda. Ale tady bych měl jít dál, čeče. Tady bych měl jít dál. To jsem vybral málo. Sakra. Tu snad někdo. Já pracuji. Kdybych to neměl dost práce, ještě tady pracuji. Dřu jak kůň a hovno za to. Hop. A je tu Lido, op. Asfalt ke mně. Proč tohle tahám, nevím, tohle taky nevím, tady to potřebuji zasadit. Počkej, co jsem to tam chtěl dát? Asfalt, vole, tam chtěl dát. Ježíš, ono už je asi 6 večer, do prkna. No. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tady se ještě tři vejdou. Nebo se na to... Ne, to chce ještě tři udělat. Ještě tři kluci. Pojďte, pojďte. Jo, a doma mám nabrat další dřívíčko. A... No tak, jsem. Tak, výborně. Domů tudyma. Nebo tudyma, to je víceméně fuk.
Teď to musím celý oběhnout. To budu muset udělat s nějakou přístupovou cestu. Líp. Abych tady neběhal 100 jarních kilometrů. No, spíš letních je léto. Léto, dlouhé léto. A protože to jdu, já jdu pro dřevo, mám takový dojem. Dřevo. Tady máme trošku železa. Ještě pomažu nahoru pro železo. Atletik level 24 teprve. No jo, to je tak, když se hodně jezdí na motorce. Tady. Tak. Proč to mám takhle? Pistoli tahám úplně na hovno sebou, stejně u sebe nemám náboj. Tak, jdu to dodělat. Bude 7. Tak můžu hledat, tak já nevím, co dělat. Něco vevnitř. Likvidovat ty spajky. No, ještě ne. To až to budu mít hotový. Kurva, kam to jdu? Potřebuji ven? Sakra. Wow, ty vole! Hop! Dva debilní kurní šopa! Uhní šmejde! Sorry, občas si musím zanadávat. Tak, tady ta část by byla. No, jako se nám rychlost mívá, chtěl bych to dodělat. Podívat tu stranu. Takhle. Nikde nikdo. Musím nadělat cement, abych udělal tady ty sloupky a dodělal ten spodek. Huh! Ty krávo! Blbá! Jemu dík. Lopata už má skoro dost. Jsme je tam pošlapala. Křehoučky. Ještě je mám.
Čuze, jak to hned poškodila. Paráda. Tum, tadadá. Jedna strana je tady udělaná, ale tady nic to teda budu muset... Ne, to nebudu kopat, nejsem blázen. Tady to zruším a udělám taky tyhle ty velký. Ty dražší. A tady ty spojky budu muset udělat dál. No. Argo. Učiní kladivo. Ne, to nemám u sebe. Nevadí. Ty vole, z takového kamínku takový ještě bordel. Oh. Sbíráme si travičku. Já ten plot tady asi posunu. A dal bych ho tadyhle normálně na to. Měli protáhnout sem. A jet. Tady podsáď. A co s tímhle? Zatím to je až tady v cajku. Až na tohle. Parchanti. Mizerný, takhle to rozbít. Půl desátý, wow, musíme domů, rychle domů, rychle domů. Utíkej, Bertusi, utíkej. Než tě začne hodin zombik divokej. Ježiš, kurva. Tady máme mezírku. Opravíme něco. Tam jsem to chtěl zadělat. S mopedem. Jo, to vyjedu tam tou dírou. Tak, mažeme domů. Musíme dělat materiály další. Tady něco děláme, samozřejmě, že ne? Šutry. Šup. Aha, ty vole. Došly šutry. Je možný, že došly šutry? To mám jít kopat? Aspoň vcipnu. Když počkej, cement. Cement. Já chci cement. Ha.
Jo, klidně. Tady nadělaný jsou. Tady nějaký šutr? Nevidím žádný šutr. No to je všechno pak tam... jak jsme byli? Kurňa, když jsme nakofali takového kamene. To jsem to všechno už zpracoval. No to je dobrý, no. Krumpáč mám v jakým stavu? Dobrým. Škámen se klofá hrozně pomalu. To se tady hraje všema barvama. Šel jsem náhodou pro kámen, haha. Já to vemu se vším, že jo? Ty vole, jak to tady musím prohrabávat. Ježiš, on má zase hlad. Mě z něj jebne, ty jsi nenažranej, ty vole. Olovo jde lopatu velice špatně, jak na to koukám. Já jsem ještě viděl písek tadyhle. Kde je písek? Tam je i kamení. Tak ho z toho můžu... Joubat. Pozor na... Ty vole! Au! To byla pěkná hlavička teda. To byla pěkná hlavička, no. Ty jsi straší kula, inspektore. Ještě spáchej sebevraždu. No nic, já to ukončím, teď je nudný kopání a klofání, takže uvidíme se v příštím díle. Nebo to pauznu, kdyby bylo něco zajímavého, tak to nahraju. No a tak jsem tady nakonec našel krásný místečko. Je to teda tady u vchodu, vypadalo, že je to jenom na úvrchu, ale tady už to jde do hloubky, takže paráda materiálu. Tady máme spoustu všeho. Takže tímto dneska končím a uvidíme se příště. Čus, bus. Čau! Co mi to rveš zhruba, vole? No, ty jsi teda pičus. Bože, bože.